No ten pohled v životě nezapomenu. Ať už tam nikdy nechodíme. Studený pot, lidské otisky rukou, projel mráz po zádech. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska už po třetí budu číst vaše strašidelné příběhy. Pokud mi taky chcete napsat váš strašidelný příběh, tak se podívejte dolů do popisu videa na ten první odkaz a tam svůj příběh napište. Pokud mě chcete v téhle sérii podpořit, tak určitě zanechte like a když tady zase bude 2000 lajků, tak bude další díl. Děkuju. Každopádně mě určitě taky sledujte na mém Instagramu Anioli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Ahoj, ráda bych se s tebou podělila o můj příběh. Stalo se to asi před týdnem. Seděla jsem na židli u jídelního stolu, na online výuce. Nohy jsem měla položené na druhé straně židle. Měla jsem na sobě takové ty teplé vlněné ponožky a kraťasy. A najednou se mi zdálo, jako by mi je někdo začal stahovat. Podívala jsem se pod stůl a nic tam nebylo. Pak byl 10 minut klid. A pak jsem začala cítit, že mi něco hrozně mačká nohu. Rychle jsem ucukla a zařvala: holky, mám dvě sestry. Tohle už není sranda. Podívala jsem se pod stůl a žádná z mých sester tam nebyla. Bolel mě takový ten studený pot. Rychle jsem se zvedla ze židle a podívala se na nohy. Měla jsem tam lidské otisky rukou. Uklidnila jsem se a zase si sedla zpátky. Za chvíli jsem uslyšela jakoby štěrkot příboru. Máme kuchyň propojenou s obývákem bez dveří. Zvedla jsem se od stolu a šla se tam podívat. Šuplík byl zavřený a nikdo tam nebyl. Vyběhla jsem nahoru do pokoje a obě sestry seděly u stolu na online výuce. Od té doby mám online hodiny s nimi v pokoji. Ještě jsem zapomněla dodat, že máme Andulku v kuchyni. Je strašně užvaná. A tehdy, když se to stalo, seděla na bydýlku, ani nerutal a koukal se do rohu. Doufám, že se ti můj příběh líbil. Moc ráda se dívám na tvá videa. Zase další zajímavý příběh. Většinou nevím ani, co mám na to říct. Každopádně, aspoň, že se to takhle vyřešila. Až už budeš mít ty další online hodiny, tak budeš se sestrama v pokoji a doufám, že už se ti nic takového nestane. Každopádně, jdeme na další příběh. Ahoj, můj strašidelný příběh se odehrává na chatě. Jednou jsme byli na chatě, jezdila tam i moje kamarádka a vedle chaty je takový les. Ten les je takový malý, že jdeš 500 metrů a jsi venku. Ale jednou jsme se tam s kamarádkou šli projít. Chodili jsme tam tak každý den, protože byl vážně krásný. Zpívali tam ptáci. Někdy jsi mohla zahlédnout veverku a tak dále. A tak jsme tam šli a po chvíli, co jsme se bavili, tak jsme si uvědomili, že ptáci nespívají a ani jedna veverka. Tak nám to přišlo divné. Tak jsme se radši otočili a šli jsme na chatu. Když jsme dorazili na chatu, tak se nás naši rodiče zeptali, kde jsme byli. A my jim řekli, že v lese, ale že to tam bylo divný. A oni nám řekli, ať už tam nikdy nechodíme, jelikož se tam prý někdo oběsil, ale nám to nedalo. A šli jsme tam znovu. Les byl zase v pohodě, ale něco nám tam nesedělo. Jelikož jsme měli prokouklý každý strom, ale na jednom stromě, na našem oblíbeném, jelikož tam byly dobré větve na sezení, tak tam byl provaz a pod ním jen trocha krve. Nevíme, co se tam stalo, ale do toho lesa jsme už nešli. Dobře, asi bych doporučovala tam určitě nechodit znova. To bude asi nejlepší nápad, si myslím. Každopádně zajímavý, no? Zajímavý. Mala jsem vtedy asi 11 rokov. Teď pozor, zase budu číst na půl česky, na půl slovensky. Byli jsme s mamkou na nákupoch a koupila mi moje úplně první crop top v životě. Byla jsem z něho hrozně nadšená. Prostě koupila jsem si crop top. Já třeba crop topy nemusím, ale dobře, nikdo je má rád. Připadala jsem si v něm strašně cool. Večer, keď přišel ocko domů, chcela jsem mu ho hrozně ukázat. Tak jsem vyběhla hore po schodoch do izby a schmátla ho. Popritom jsem však zhodila moje růžové tělko. Pozrela jsem se na něho a nahlas si povedala: však já to potom zdvihnem. Však potom. Ano, byla jsem vtedy strašně lenivá, ale chápu. Ukázala jsem crop top ockovi a vrátila se hore do izby s tím, že ho dám na město a zdvihnem to svoje růžové tělko. Problémem však bylo to, že už nebylo na zemi. Bylo poskladané a položené na úplně jiné skrini. V té chvíli jsem tam iba stála a nevěděla, čo robiť, alebo povedať. Moje mamka s ockom a dvouma sestrami byly celý čas v obývačke a pozerali televízor. Nikto nešel hore a neposkládal mi ho. Nedávalo mi to smysl, ale nikdo mi nevěřil.
Vraj jsem to urobila já a nepamatám si to. Alebo se mi iba zdálo, že to spadlo. Teda se už na tom iba smějem. Aspoň se o mě ten duch postaral. To je hodně dobrý, no. Postaral se o to, je prostě si řekl, Ježíši Maria, ona byla tak líná. Neuměla to zvednout z té země, tak prostě ji to tady ještě takhle krásně naaranžuju. Chtěl ti prostě udělat radost. Je to zajímavý. Tenhle příběh je velmi zvláštní. Strašidelný, ale krásný zároveň. Upozorňuji, že je to 100% pravdivý příběh. Když jsem byl malý, cca 11 let, byli jsme u babičky. Babička bydlí kousek od krámku a od malička jsem tam chodil. Babička mě poprosila, abych jí šel něco koupit a já samozřejmě šel. Babička měla sousedku, hodná, milá, usměvavá paní, kterou jsem měl rád. Vždy mě pozdravila, poptala se, jak se mám a tak dále. No, šel jsem do toho krámu a před barákem jsem viděl tu sousedku, jak kouří cigaretu se svojí sestrou. Pozdravil jsem ji, ale ona mě sice také, ale bylo to jiný. Pozdravila mě tak jako smutně. Šel jsem dál do krámu, koupil to, co babička chtěla a šel jsem zpět. Už tam nebyla. Došel jsem babičce a řekl jsem jí, že mě pozdravila tak smutně, protože mě to bylo líto. No ten pohled v životě nezapomenu. Babička se podívala na mamku a mamka mi řekla, že ta sousedka, kterou jsem před 5 minutama viděl doma, je už 2 dny mrtvá. Zemřela v nemocnici na rakovinu. Abych si byl všim jistý, jenom jsem se šel zeptat její živé sestry, kterou jsem tam též viděl, jestli tam náhodou nebyla. Ne, nebyla. V tu dobu byla v nemocnici u své sestry. Je to strašidelné, ale zároveň to beru tak, že se chtěla rozloučit. Co myslíš? Nedokážu si to objasnit. Asi jo, asi bych to spíš takhle brala, že prostě ten člověk třeba se chtěl rozloučit nebo ještě prostě na tom místě nějak jakoby byl. Samozřejmě je to strašidelný, ale napsal si to hezky, jakože to bereš jako i krásný, zároveň v tom, že se prostě chtěla rozloučit. Každopádně dneska zdravím Niky za to, že má zapnout moje notifikace, moc ti za to děkuju. A pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak si hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo. A třeba příště pozdravím právě tebe. Ahoj, asi před rokem jsem byl strašně zažratý do bábiky Annabelle. Jedného dňa se mi o něj snívalo. Snívalo se mi, že jsem si ju objednával. Ano, objednával. Tím se můj první sen o něj končí. Po pár měsících se mi snívalo pokračovaně, mi ta bábika přišla. Hezký, prostě si ji objednal v té hlavě a ona ti přišla. A přišly mi aj další 3 krabice. Prvej byla ta bábika, v druhej a třetí bylo zrkadlo a čtvrtej byla další bábika. Byla taká stará, porcelánová. Mala blond vlasy a na konci mala také kučeravé. Mala modré šaty a modrý klobouk. Keď jsem se zobudil, povedal jsem to mojej sestře a ta se len vystrašila a povedala mi, že úplně takou istou bábiku jsme před týdnem vyhodili. Opýtal jsem se svojej mami a aj ta mi povedala, že ju vyhodila. Mně je to až tak strašidelné, ale stále si to nevím vysvětlit. Nevěděl jsem, že takovou bábiku jsme mali doma. Velkýma písmenama. To nevěděl, on chudák mohl mít prostě už tu panenku, oni mu ji vyhodí, chudák. A i když jsem se zvykl na nightmares, zvuky a divné pocity, lebo vždy jsem to hodil na cintorín, který máme oproti domu. Jsou tam hroby z roku 1900, ale stále je to trošku divné. Hope you like my story. Tohle to bylo zároveň i trochu jako vtipný, strašidelný a takový zvláštní dohromady. Jako víš, co mě zajímá, jestli jsi tu panenku nakonec dostal, nebo jestli si ji nakonec objednal, protože když ti vyhodili, tak si ji samozřejmě neměl, že jo? Nevěděl jsem to, mohl jsem jí mít prostě tu panenku a oni ji vyhodili. Tento příběh je krátký. Už jsem psal příběh o klepání na dveře a o dědovi, co umřel. A ten děda umřel v pokoji, kde jsem měl kdysi pokoj. Zlomil si vás. Nikdy jsem tam nemohl usnout. Instantně nikdy. Poté, co jsem si přestěhoval pokoj, usnul jsem bez problému. Čím to je? Sice tohle není nějaká poradna nebo něco takového, ale většinou, když někdo umře v nějaký místnosti nebo na nějakým celkově na nějakém místě, prostě když člověk umře, tak prostě ta energie, že tam zůstává, že jsi tam prostě nemohl usnout asi kvůli tady tomuhle, nejspíš. Tak bych to teda řekla já nejsem žádný expert na tady tohle, ale tak mi to připadá prostě. Ahoj, tenhle příběh se odehrává minulý rok, na začátku listopadu. Jak všichni víme, jsou dušičky a Halloween. A tak jako každý rok jsme měli doma strašidelnou výzdobu. Jedna z těch ozdob je taková malá ježibaba, kterou má moje mamka už hrozně dlouho. Reaguje na hlasitý zvuky.
zvuky, jako je například lesknutí a tak dále. Náš barák má 3 patra. V prvním bydlí moje babička, v druhém máme kuchyni, koupelnu a obývák a v třetím dětský pokoj, ložnici a záchod. V tomhle baráku žijem už dlouho a s námi tady bydlela i moje prababička s mojí babičkou. Měli společné patro a ta moje babička tam dál žije, ale minulý rok už byly s mojí prababičkou problémy. Bylo jí 92 let a už jí to moc nemyslelo. A tak jsme jí dali v létě do pečovatelského domu pro seniory. Jelikož byl koronavirus, tak jsme jí mockrát neviděli. No a jednou, takhle na ten minulý podzim, jsem se kolem 2 ráno probudila a šla jsem na záchod. Ještě než budu pokračovat, tak ta ježibaba byla umístěná v 2. patře a na ten rámus jí začnou blikat červené oči a začne kopat. A to zní, jak když někdo strašně jemně ťuká na dveře. Tak si tak jdu a všichni v tu dobu spali. A když se vracím ze záchoda, tak ta ježibaba začala kopat nohama a vydávat ten zvuk. V tu chvíli, když jsem to uslyšela a stála nad schodama, tak mi projel mráz po zádech. Nevěděla jsem, jestli se mám podívat, jestli tam něco spadlo, nebo se schovat do postele. Radši jsem tady zahučela pod deku a modlila se, ať to skončí. Ráno jsem se probudila a řekla jsem to rodičům. Ty se mi jen vysmály, protože nevěří na takovéhle jevy. Kolem oběda přišla moje babička a řekla nám, že jí zavolali, že moje prababička z noci na ráno zemřela. To jsem už slyšela pár příběhů, že někdo umře, něco se jako člověku stane a potom se dozví až jako zpětně, že ten člověk zemřel. Tyhle příběhy jsou vždycky hrozně zajímavý. Raz, když jsem mala asi 13 rokov, se mi v noci snívalo o mojom mrtvém pradědovi. Velmi divné bylo to, že se každý z mojej rodiny se přišel rozlučit do sna, tedy keď zomrel. Len mě ne. Takže pradědo byl už asi 5 roků mrtvý. A mě se v noci snívalo, že vidím jeho ducha. Nikdy předtím se mi o něm nesnívalo. Snažil se mi něco povedať, ale já jsem mu nerozuměla. Zobudila jsem se v noci celá vystrašená a nemohla jsem spát. O 3 dny na to moje prababka, jeho manželka, zomrela. To nie je ještě ta nejděsivější část. Ten den jsme byli u něj. Mala vysoký cukor, bylo jej zle a tak jsme jej zavolali sanitku. Nechcela jíst do nemocnice. Hovorila, že si tam pro ňu přijde pradědo, ale nakonec jsme ju přesvědčili, že jí pomůžou. Keď odcházela, moja vtedy asi 5-roční sestra dostala panický záchvat. Začala plakat a křičet, nech babku nikde neberu, protože se už nevrátí. Bylo to něco strašné, no podarilo se nám ji upokojit, až na to, že mala pravdu. Babka už se nikdy nevrátila. To mi je strašně líto tohleto. Každopádně upřímnou soustrast, sice už asi hodně opožděně, ale takovýhle věci jsou hrozný, takže chápu, že je těžký se přes to přenést. Já děkuji, že jste se dívali, videa vychází každý čtvrtek ve 13.30 a každou neděli ve 12.00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se na vás budu těšit zase příště.